Tohle je jednorázový test na přítomnost inhalovikové látky Drakvaj 5S. Je to na přítomnost kanabisu, amfetaminu, metamfetaminu, extáze, kokainu a opiátu. Já se vás teďka zeptám, nějaký drogy během jízdy před jízdou nebo bezprostředně během třeba týdne jste nějaký užil? Tak možná během týdne. Co jste užil? Marihuanu. Marihuanu. Dobře, takže uděláme test na přítomnost inhalovikové látky za prvý. Za druhý se zeptám, ve vozidle tam cítím nějaký kanabis, je tam něco ve vozidle? Možná něco tam bude. Něco tam bude, určitě. Takže dívejte se, já to takhle před váma roztrhnu. A když to odmítnu? Tak vám na místě zadržím řidičský oprávnění. Takže dívejte se, já takhle roztrhnu. Vyplázu vám jazyk. Tyčku chci vědět jazyku, jo? Já to chci odmítnout. Odmítáte teda? Takže v současné době teda odmítáte se podrobit orientační zkoušce na přítomnost jiné návykové látky. Dále vás teda vyzývám, abyste se podrobil odbornému lékařskému vyšetření spojenou s odběrem biologického materiálu. V tomhle případě je to moči a krve. Tomu se podrobíte? To taky odmítám. Odmítáte poskytnout moč, odmítáte poskytnout i krev. Ano. Jo? Průpravního prostředku, říkal jste, ve vozidle máte nějaký teda drogy, zeptám se, kde přesně zatím? Předpokládám batohu. Marihuana? Kolik asi? Nevím, cca, nevím. Cca, nevím. Dlouho jste se tam nedíval, nevím. Dlouho jste se tam nedíval. Dobře, já se podívám do toho vašeho batohu. Jinak jinde ve vozidle nic nejvším nejnajdu, jo, nikde. Kromě marihuany zkoušel jste nějakou jinou drogu? Ne. Ta droga má být kde v tom batohu? Všechno, jo?